tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív, tak to je jenom taková technická poznámka a, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost, všechny a, vlastně popisky najdete nebo odkazy najdete v popisku videa a Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět. Pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i dostání na Amazonu nebo iTunes, a je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem y já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto, abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která Ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu. A ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout. A ta rada zvnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Kozoroz, já vás srdečně vítám u vašeho výkladu. No a podíváme se na to, co vás čeká během léta. Co pro vás kartičky připravili. No, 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 to jsou věci. Pozor při cestách. Jsou tady nečekané výdaje a také určité možné potíže finanční v zahraničí, pokud někdo plánuje cestu. To zahraničí tady je docela dost silně zmíněné. Je tam něco jako překročený rozpočet plus. Nečekané výdaje na základě špatných dohod, které uh, uděláte. A všechno se to tak točí uh, kolem uh, financí. Nicméně zdá se, že to vůbec nepředpokládáte, že tady máte pocit takového zajištění, pocit, uh, že je všechno v pořádku a je tu vlastně podcenění té situace. Zdá se, že ještě dříve, než vyrazíte na nějakou cestu, tak se potkáte s určitými finančními potížemi. A je tady také poměrně dost práce a pocit, že mě někdo využívá, okrádá, že nedostávám to, co potřebuju. Takže s nějakými penězmi i počítáte, ale vlastně je to všechno jako taková iluze. To, co tady je dál, je, že vlastně i přesto, že tu není dostatek těch financí, tak vlastně na tu cestu vyrážíte a máte tam určité naděje. Ale ty naděje nejsou naplněné. Cesta do zahraničí je tu pravděpodobná, ale abych pravdu řekl, týká se to i situací, které nejsou navázané na zahraničí, ale tady to je potom dané spíš do nějakého stěhování, uvažování o stěhování, uvažování o změně pracovního místa, uvažování o a, té idei. Nicméně je tady taková komunikace na dálku s někým, a i tomu, s kým komuniku na dálku, nemůžu tak úplně věřit. A je tam nějaký vliv, který vlastně nemůžu rozklíčovat a nemůžu ho poznat. A tam mi přijde, že je informace o tom, že nemáte. Se trestat za to, že jste někomu naletěli nebo že se to nemáte vyčítat. Že vlastně ten člověk je velmi zběhlý v tom lhaní, v těch nebezpečných operacích, mi chodí říct. A celá ta situace slouží k tomu, aby se věci určité pročistily a aby se. Ty věci tak nějak, řekněme, pročistily i karmicky. Pro vás to bude v podstatě takové znovuzrození, a když se na to ladím, tak chodí mi to spíš k tomu červenci. Co se týká srpna. Tak tam se zdá, že se to vlastně obrátí všechno ve váš prospěch, nebo všechno. Obrátí se to, ten vývoj těch událostí nastane. Je tam sice ještě nějaká rozmrzelost, ale zaměřujete se na to, co vám dává sílu, energii. Nechcete moc, řekněme, rozebírat ty věci. Dáváte si tam určitou naději, že i když to proběhlo v červenci tak, jak proběhlo, tak to ještě neznamená, že prostě je to konec světa. A v určitém slova smyslu můžeme říct, že tam přichází taková spokojenost, která je spojená s vnitřním věděním a také s maximální důvěrou ve své vlastní schopnosti. Tady je vidět, že dáváte do procesu svoje talenty, že spoléháte už jenom na sebe, takže to poučení z toho července je takové, že mohu se spolehnout na sebe, na své schopnosti, na to, že já věci zařídím, ale nemohu se spoléhat na vnější zdroje, na vnější situace, na jiné příležitosti. Takže ten srpen je potom o tom, že já to zvládnu, já to dokážu, Nicméně i přesto jsou tady určité stresíky, protože samozřejmě si se to obrací ve váš prospěch, ale jde to postupně. No a ten výsledek je, že si uvědomíte, že nemůžete vstupovat do věcí tak jako neznalý, nemůžete vstupovat do věcí tak nějak bez příprav, a nemůžete být důvěřivý, anebo můžete, ale pak to přináší tyto určité zkušenosti. Když se podíváme duchovně, o čem to pro vás vlastně tohle všechno je, máte tady kartu čtenáře, a pokorné mytí nohou je princip nahoře. Chce se vlastně po vás mnohem více pokory k tomu, co máte, k tomu, co je okolo vás. Návštěva mrtvých je princip dole, to znamená, Uvědomujte si také ochranu, kterou vám dávají zemřelí z vašeho rodu. A ta syntéza je měsíc vyzařuje ozařuje bílý strom. A mně chodí, že vlastně je to karta takového sklidnění, kdy si uvědomíte, že já nemusím vlastně nic, já nemusím nikam cestovat, já se nemusím snažit o nějaký výsledek, já teď tady v klidu můžu být a můžu si číst. Je zajímavé, že tady je karta čtenáře, máme tady velekněžku, která stojí na velké knize zasvěcení, takže mm, Možná ještě budete čerpat nějaké informace z knih, budete se možná i trošičku vzdělávat, protože to máme mezi kartami té práce, ale je tam už vlastně takový vnitřní klid. Zdá se, že tedy Gehaniel uvolní emoce zejména v tom červenci, v srpnu se to už bude v celku sklidňovat a teď ty tři nevyžádané rady, <laughs> které můžete vzít v potas, ale také samozřejmě nemusíte. Sny ti berou sílu. Tam se můžeme vrátit k tomu minulému měsíci, kdy máte nějaké představy, kdy máte nějaké touhy, ale je vidět, že ty touhy vám berou energii, takže se spíš uzemněte. Tadyhle máme ty iluze, které můžeme brát také jako za své sny. Stanov si jasné priority, to je energie srpna. Já si musím říct, co chci, a potom si zatím v podstatě jít. A třetí, můžeš někomu dát, co ti patří. No a to je odkaz zase k tomu předchozímu měsíci, k tomu červenci, kdy vlastně někomu odevzdáváte část své síly, část uh, své síly, kterou si třeba ani neuvědomujete, ale uh, řekl bych, že ten uh, srpen vás přivede k té myšlence, že nemůžete dát nikomu nic, co vám patří, a že vlastně sami všechno musíte uh, uh, udělat. Pokorně a uvědomovat si um, přesah těch sil nad vámi, ať už je to uh, z pozice těch zemřelých, nebo ať už je to od vašeho vyššího já, nebo ať už je to od uh, energie nebes, řekněme to takhle. Takže já vám přeju, aby ten letní čas pro vás byl časem toho sebeuskutečnění, kdy se spolehnete jenom sami na sebe, abyste zvládli ty finanční trampoty, které se nám tady ukázaly. No a budu se těšit na viděnou v srpnu. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A Děkuju za všechny odběratelé, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.